Takže čau, se vás vítám u tohle dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na to, jak nastavíš holografic displays. Je to, ukážu vám to na tom, protože tady ještě něco přesouvám ohledně spawnu na svém serveru. Jo, IP, jak jsem říkal, nevím, jestli to video vyjde dřív nebo díl, to asi je jedno. Dávám IP, hru to je s kámošima. Později možná bych dal, jako udělal veřejnou IP na nějakou Wi-Finu. Takže tady máme, tohle budeme přesouvat, pravidla. Jo, to číst nemusíte, to se stejně netýká vás to jo. Jen tak jako jo. Takže, napíšeme si to do chatu, omlouvám se takovýhle střih, ale z nějakého důvodu se mi vyplo nahrávání, vůbec nevím z jakého. Jo, už možná vím, protože já jsem udělal tohle asi, jo, tak já jsem tady klikal myší. Nezvím, kus nahrá, ale vezmeme si ten text, ten si nejdřív napíšem do chatu. A mám se ten skin, ale prostě to nefunguje, ale to je jedno. Napíšem příkaz. Jmenu HD. Já to asi taky nepamatuju. Lomeno, a máte na ty... Já se omlouvám, ale na ty pluginy máte v popisku na bucket. Je stažení, na Aterna služu snad každý dá. Jmenu HD. To jí dáme třeba. Budou to pravidla. Tohle to pravidla. A text. Tady nahoře máme pravidla, takže máme. A budou tady barvičky. Vyskočí tady v té části monitoru, vyskočí barvičky. A někdo tady vidí zájem, co to dělá. Tak to 4 dáme pravidla. Tak, teď tady máme setnutý takto pravidla. Potom vám ukážu, jak odendat tamte. To asi s velkým. Takže teď dáme lmeno hd edit pravidla pravidla. Teď můžeme dát lmeno hd add line pravidla pravidla. Line, jo, pravidla. A text bude, tady to najde nahoře. Edge, M. Já mám nezřichnu, když budu psát takhle, jako ty texty, jak to zrychnem. Mluvám se, ale možná se to přidalo sem. Jo, tohle byly pravidla s velkým P. Super. Aha, takže tu zprávu musím dát akorát místo pravidla s malým P. Musím dát pravidla s velkým P asi. Co tam myslím jmenovalo? Já nevím. Jo, ne pravidla, ale pravidla se to jmenuje právě. Pravida. Aha, já jsem to... No tak vidíte, máme problém, musíte to psát opravdu přesně. A potom jsem napsal jako warpy, warpy, jo. Přesně. Ještě musím pokud to stejný. A teď vám ukážeme, jak to orendat, tady to. Takže, to jmenuje pravidla, to jsem rád, to jmenuje pravidlo, tohle. Takže, lmeno, hd, delete, tady přímo je myslím, delete, pravidla. Tak jo, tak to. Tak to, já samozřejmě to prostřílám, když budu psát, a samozřejmě, nevím, jestli zamažu i ten Discord, samozřejmě vy asi uvidíte, takže... A tam se ještě jedno omlouvám, že jsem vybrnul to nahrávání omylem, ale...
Tak to by nahradil tady. Vyde. Takže si nastavíme Multiverse Core plus Clean Room generátor, který je k tomu potřebný. Je to složitý plugin, jako nejde tak složitý, ale na někoho jo. Pro někoho bych, někomu bych spíš doporučil Multiworld, ale není to takový. Budeme, to vám řeknu tam, ale připravte si určitě, až to video uvidíte, nebo jestli vyjde, to je jedno, kdy to vyjde. Budete potřebovat konzoli, myslím, že jak vypadá konzole, tak... Jste celkem trošku namydlený, no. Budete tam muset napsat pár příkazů, ale to je teď konec, teď se vám musím rozloučit a... Čus.